Nové obzory, pronikání do hloubky, tajemství života, vzorce, vztahy, souvislosti, mapování povrchů, pozorovat a zaznamenat, mechanismy a technologie, archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Takže dobrý den. Já jsem Martin Čmít z Ústavu teorie informace a automatizace a dneska tady budu mluvit o velice aktuálním tématu, to jsou epidemiologické modely. Já budu mluvit o první vlně, protože k ní máme data a ta už dneska vypadá jako velká selanka proti tomu, co je teď. Já jsem velice zvědav, co bude za ten měsíc a to, když tak můžeme tedy probrat v diskuzi. Tak epidemické modely dělá dneska každý, je to aktuální téma, každý chce přiložit ruku k dílu. Já bych na úvod řekl, že jsou všechny velice podobné. Víceméně fungují tak, že společnost je rozdělená do takzvaných kompartmentů podle stavu, v jakém se ti lidé nacházejí, začínají s tím S-kem, což jsou ti, kteří ještě nejsou nakaženi a můžou být nakaženi. Potom pokračují do Ečka, to je inkubační doba. Pak se stanou infekčními, může být víc druhů infekčních. Pak z toho systému vypadnou zase různými způsoby, typicky buď se vyléčí nebo zemřou. A tam vpravo je takový typický učebnicový průběh epidemie podle typického epidemiologického modelu. Není tam to Ečko, rovnou jsou infekční. Všichni ze začátku jsou tedy ti modří, pak se začne nakažovat, to je ta žlutá křivka, a postupně z toho stavu se dostanou buď do toho R-ka, zelená nebo červená, tedy jsou ti, co zemřeli. A tady na tomhle tom obrázku nastává to, čemu se tak dneska modně říká promoření, to znamená všichni se s tou nemocí potkají, každý dopadne nějakým svým způsobem. V praxi to ovšem takto nebývá, protože, jak víme, to promoření by zatížilo zdravotní systém. Takže v praxi se dělají různé intervence, aby to takhle učebnicově nebylo. A druhá věc je, že samozřejmě v praxi nikdy ty křivky nejsou takhle hladké, protože nejsme žádný částice ani stroje, ale spíš jsou zubaté, jak můžu ostatně ukázat zde, na příkladu té první vlny. Tady jsou vpravo jsou data do srpna, to jsou hlášení nakažení. A ten model, který tady budu prezentovat, který používáme, je vlastně docela jednoduchý. Máme tam to S-ko, potom tu inkubační dobu, ta je těch 5 dní, a potom máme tři druhy těch infekčních. První jsou ti, co budou vždycky asymptomatičtí, to jsou ty IA, a potom jsou ti, kteří nejdřív jsou presymptomatičtí, to znamená, nemají symptomy, ale jednou se nakazají, to je to IP, a pak tedy přijdou do toho symptomatického stavu, to je to IS. No a nakonec tedy, jak jsem říkal, buď zemřou, nebo se uzdraví, přičemž ty asymptotičtí neumírají. A teďka vidíte, křivka je zubatá, je potřeba použít nějaký stochastický model, ne ten hladký. Stochastický to znamená, kde hraje roli náhoda. A je tedy otázka, samozřejmě, jakým způsobem mezi těmi kompartmenty ty lidé přeskakují, tak to je jak si u těch šipek jsou asi docela malé pravděpodobnosti přechodu. A já je teďka postupně vysvětlím. Tak první nejdůležitější, jak se nakažují. Pravděpodobnost, intenzita nákazy závisí v našem modelu, ale je to víceméně asi spíš takový jako zdravý rozum, nebo možná by se dalo říct mainstream. Tak závisí
jednak na tom, kolik mají kontaktů, to je to Cčko, potom jak moc se osobně chrání, to jsou ty roušky, to je to Pčko, potom je ta míra imunizace, ta zatím tedy je malá, ale může nastat buď tím promořením, že to už po druhý nedostanou, nebo nějakou vakcinací v budoucnosti, to dneska roli nehraje, a pak tam hrajou roli nějaké sezónní efekty, protože v létě, jak jsme ostatně viděli, ta nákaza probíhá pomalejc. No a to ostatní jsou konstanty, které vyplývají z povahy té nemoci, dají se už dneska do jisté míry najít v literatuře. Teďka se samozřejmě můžete ptát, proč děláme ten XT model, když už X minus 1 bylo hotovo, tak já si myslím, že náš model je unikátní v jednom. A to, že my máme i data o tom, jak se lidé chovali, či my můžeme odhadovat to Cčko, ty kontakty i tu ochranu. A to z longitudinální studie Dana Prokopa firmy PAQ, který se každý 14 dní dotazuje vzorku 3000 lidí. Jednak, jak na tom jsou s kontakty, s osobní ochranou, s rizikovými aktivity, jestli chodí do hospody a podobně. Takže tohoto jsou naše vstupní data. Nahoře vidíte hlášené případy symptomatické nebo asymptomatické, to se dá odvodit z dat z ÚZISu. Potom vpravo ve prostřed jsou ti mrtví a vlevo jsou importy. To jsou případy, které byly dovezené ze zahraničí, taky se dají z těch otevřených dat zjistit. No a dole je to, co jsem říkal, že je unikátní. Vlevo je míra omezení kontaktu, takže vidíte, že na tom jaře byla ta míra radikální, potom se rozvolňovalo až do prázdnin, kdy to zase asi mírně klesalo. Tam je to asi na hranici statistické chyby, ale u těch prázdnin to klesá zkrátka proto, že lidi jdou na prázdniny, přestali chodit do práce. No a vpravo jsou vybrané protektivní aktivity. Vidíte, že všechno pomalu klesá, nejvíc klesají ty roušky po té, co byla zrušena povinnost nosit je na konci toho června. Tak jak jsem říkal, je to trochu komplikovanější než na předchozí stránce, a to ze dvou důvodů. V první řadě je to to, že lidé se z toho systému jaksi sami někdy dostanou i jiným způsobem, než že se uzdraví nebo zemřou. Prostě buď se sami nahlásí, testují se, zůstanou doma, izolují se, či nejsou už infekční, nebo aspoň ne tolik, anebo jsou posláni do karantény. To zohledňují ty parametry ETA, to je pravděpodobnost nebo míra toho, jak rychle se lidé izolují, když dostanou příznaky, a ETA je míra toho, jak rychle jsou posíláni do karantény, pokud se zjistí, že měli s někým kontakt, kdo byl nakažený. No a ten druhý problém je ten, že my nepozorujeme přímo ty infekční, ale pozorujeme vlastně jenom ty, co se nahlásili, co jsou detekovaní, což zdaleka nejsou všichni, a závisí to tedy na těch mírách, což tedy vede k takovému o něco složitějšímu modelu. Tady ve prostřed je ten původní. Tady nahoře jsou ti, kteří byli detekováni a byli asymptomatičtí, ty se dostanou do té levý řady, co tam byla minule. Tady jsou dole ti, co byli symptomatičtí, detekovaní, a tady vpravo jsou ti, kteří tedy bohužel zemřeli. Ty stavy je, o kterých jsem nemluvil, to jsou takové zdržovací stavy mezi tím, kdy ten člověk jak se už přestane být infekční, ale je stále ještě nemocný. Ta logika je pořád stejná, akorát těch kompartmentů je zkrátka víc. No a jak to vyšlo? Tak tady jsou grafy, kde body jsou pozorování. Červená čára jsou jednodenní předpovědi a potom jako další test, protože asi model by neměl předpovídat jenom na jeden den, bylo by lepší, kdyby předpovídal na víc. Tak jako další test jsme udělali to, že jsme ho vlastně odhadli na datech jenom do 20. června, a pak jsme zjišťovali, jak by dopadla předpověď, která by se udělala 20. června až do tedy konce července. A to je ta žlutá čára. Ty zelené jsou konfidenční meze, to je prostě míra nejistoty. Bych tady udělal takovou osvětu, že
pokud někdo řekne nějaké číslo, nějaký odhad a není si jistý, tak by měl taky říct, jak moc si není jistý. Tak vidíte, že ten model je velice opatrný, třeba v těch předpovědích, že se do jisté míry v předpovědích těch symptomatických a asymptomatických strefil, ale byl tedy velice opatrný v té míře nejistoty, až to vypadá podobně jako v tom filmu, kde bylo řečeno, že Jara Cimrman přišel do Liptákova 5. října 1912 plus minus 200 let. No a tady jsou mrtví. To je zajímavé, že mrtví se považují za spolehlivější indikátor, ale ta předpověď vlastně mrtvých vyšla nejhůř, sice pořád v těch mezích, i když jsou takové stejně cimrmanovské. No a vpravo dole je předpokládaný počet těch skutečně nakažených. Tak to vyšlo hodně, jak vidíte, až 60 tisíc. Ale to je proto, že jsme tomu modelu řekli, aby to vyšlo hodně, protože podle studie promořenosti, která byla dělána v květnu, tak v květnu mělo být 43 tisíc plus minus 10 tisíc lidí, kteří tu nemoc prodělali. Takže i v tomhle tom ten model jakoby je realistický a říká nebo předpokládá tedy to, že bylo velká spousta těch, kteří nebyli vůbec detekovaní, prostě nějak prošli mimo celý ten systém. No tak si můžete říct, to je pěkný. Vidím, jak ty předpovědi jsou nepřesný, k čemu ten model děláš, ale já bych řekl, že ho jako neděláme úplně proto, abychom předpovídali čísla, protože my víme, že jsou velice zašuměná. Víme, že je tam zpoždění, víme, že jsou tam ty týdenní efekty, po víkendu jich je míň, ale to jako bereme v úvahu, ale i tak je tam velká nejistota mnohem větší, než by to jako bylo, kdyby tam nemoc přímo podle toho modelu chodila. Zkrátka je tam nějaký šum, s tím my tedy statistici umíme pracovat. A hold pak naše předpovědi jsou takovéhle konzervativní, no aspoň nás nikdo nebude pak kamenovat. Ale co si myslím, že je důležitější než předpověď na den, dva dopředu, tak to je to, jak to bude do budoucna. Konkrétně, jestli tedy je to nastavené tak, že ta epidemie byť po nějaký době začne klesat, protože když už začne klesat, tak už začne klesat taky exponenciálně, to je jako exponenciální pokles, ten je taky výborný, že to bude rychlý. Nebo ještě je to tak špatně, že bude exponenciálně růst, až to zastaví nějaká ta promořenost, jako na tom prvním slajdu. No a pak je ještě třetí možnost, to je v případě, že by pokračovaly importy ze zahraničí a my bychom tady měli skvělou politiku, že růst nebude, ale bude se držet v nějakých mezích. No a to bychom rádi věděli a politici by taky rádi věděli, jestli ta opatření, která jsou dostatečná nebo nejsou. Tak teďka je zrovna teda toho 10. diskuze, jestli se mají zavřít školy tak nebo onak. Samozřejmě mně se zdá, že ta opatření dostatečná nejsou, tak uvidíme, co bude v tom listopadu. Ale tady jsme ještě tedy v létě. Tak tady teďka přijde trochu matematiky přece jenom. Řešíme otázku, zda v dlouhém horizontu bude ta epidemie klesat, nebo naopak máme zaděláno nějaký exponenciální růst. Odpověď na ní může dát tahle rovnice. To je dynamika toho systému. To x jsou počty nakažených. To Q je transformační matice a to I jsou ty importy. A kdyby to Q nebyla matice, ale bylo to jenom číslo, tak myslím si, že i středoškolsky vzdělaný student mi na tu otázku dá odpověď. Zkrátka to Q musí být pod jedničkou, když bude pod jedničkou, tak to bude klesat, zejména tedy pokud importy budou také klesat. Pokud importy zůstanou stejné,
tak to už by bylo trochu víc počítání, ale furt zvládnutelný se středoškolskou matematikou, tak se to ustálí na nějakém určitém počtu. A pokud naopak Ečko bude větší než jedna, tak si můžeme být jistí, že máme exponenciální růst. Naštěstí to s maticema funguje podobně, akorát tím magickým číslem tedy není nějaké číslo z té matice, takzvaný spektrální poloměr, což je zhruba řečeno největší možný udržitelný růst. A hold, tohle už je teda matika vysokoškolská, ale z prvního ročníku. Takže lze nastudovat na Wikipedii například, kdekoliv jinde. Popularizace matematiky. No a je to stejný jako s tím číslem, pokud ten spektrální poloměr bude větší než jedna, tak dřív nebo později, i když to ze začátku může třeba nějak fluktovat, tak dřív nebo později nastane exponenciální růst, pokud je menší než jedna a importy nějakým způsobem klesají, můžou i pomalu, ale musí klesat nějak konzistentně, tak nám klesá epidemie. No a pokud importy jsou stále, prostě hold nemůžeme ty hranice zavřít úplně a spektrální poloměr je menší než jedna, tak hold bude mít nějaký setrvalý stav té epidemie. Prostě nebude to ani růst, ani klesat, bude se to ochomítat okolo nějaké jedné konkrétní hodnoty. Samozřejmě pokud model platí, to je jasný. Nesmíme zapomínat, že nejsme v realitě. Tak jak to tedy uděláme v praxi? Tak my máme v ruce dva nástroje v našem modelu, ale i v realitě. Řekněme, že epidemie roste, což je případ například 10.10. A jak ji tedy zkrotíme, jak to uděláme v praxi? Tak v podstatě máme dvě možnosti. První možnost je, jak si omezit přítok nakažených do toho sudu nakažených. A to se dělá těmi restriktivními opatřeními. V modelu tedy snižujeme gamu, což zase můžeme udělat třemi způsoby, buď omezit kontakty, nebo posílit ty protektivní opatření, nebo udělat hold něco s tou imunizací, to znamená očkovat, což je zatím tedy sci-fi, aspoň v říjnu. A uvidíme. A nebo druhá možnost je zrychlit odtok. To sice není úplně ono, protože ty lidi jako budou nemocní, budou tím sudem protékat, ale aspoň ta epidemie nebude růst nebo nebude růst tak rychle. No a to se dělá tou karanténou. Takže tedy zase matematicky. Pokud budu snižovat tu nakažlivost, bude mi spektrální poloměr klesat samozřejmě, pokud budu zvyšovat rychlost izolace, taky bude spektrální poloměr klesat. A teďka to, na co takovýhle model může dát odpověď, a vlastně není to úplně věc zdravého rozumu, protože spoustu těch rád je samozřejmě, by se odvodilo i ze zdravého rozumu, je, jak nakombinovat tyhle ty politiky, třeba zajistit toho, kolik stojí, abychom došli k tomu kýženému stavu, prostě rok ve minus menší než jedna, co nejlevněji. A nebo druhý případ, když se do toho kýženého stavu dostaneme a za cenu nějakých třeba opatření restriktivních a bude na nás nějaký tlak, abychom je uvolnili, tak nám ten vzoreček dokáže spočítat, kolik musíme přidat v té karanténě, abychom si ten kýžený stav udrželi. Ale vraťme se teď do toho 20. června a koukněme se, jak nám to vychází. Tak tady nahoře vidíte, jak v tom modelu vychází ta nakažlivost. Samozřejmě obrovská ze začátku, pak přišly restrikce a pomalu stoupá. Tady vpravo je rychlost izolace, tak tam zase to naznačuje, že prostě po nějakém úvodním šoku se ta karanténa jakž tak začala fungovat. No a výsledkem je
teda takovýhle spektrální poloměr, to je to naše magické číslo a vidíte, že se teďka zrovna teda toho 20. června dostal k jedničce. Tady pro zajímavost vpravo jsem ještě vykreslil reprodukční číslo, který je na tom vlastně dost podobně po obrovském nástupu. Restrikce způsobily pád, ale už je taky toho 20. června nad jedničkou. No a z tohoto hlediska, kdybych se já měl teďka rozhodovat o tom, jestli povolit nenosit roušky o prázdninách, tak bych to rozhodně neudělal, protože je jasný, ne, že to, jak si tu na každého zase o trošku zvýší. Roušky se hold sundaly, kromě toho lidé přivezli z dovolený další nový krásný dávky viru a výsledek byl vidět v září. Takže závěr. Od těch modelů nelze čekat zázraky, ale můžou přinést jakýsi vhled. A nakonec, i když mluví nepřesnou řečí, tak nakonec si myslím, že můžou poradit těm, kteří rozhodují, co vlastně dělat konkrétně. Tedy jak zkombinovat ten přítok a odtok, to znamená tak omezení nakažlivosti, restrikce a karanténu, aby to bylo nejlepší a nejlevnější. Protože udělat jenom jedno nebo druhý je vždycky nějakým způsobem buď příliš drahý, to jsme viděli v březnu, anebo nemožný, protože určitě nevytrasujeme všechny. Tak jsem velice zvědav, jak to bude v ten listopad. Doufám, že to nebude úplně tragický, i když dneska to teda vypadá hrozně. A těším se na diskuzi. Nové obzory. Pronikání do hloubky. Tajemství života. Vzorce, vztahy, souvislosti. Mapování povrchů. Pozorovat a zaznamenat. Mechanismy a technologie. Archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Krásné odpoledne, milí diváci. Viděli jste poslední odvysílanou přednášku v rámci jubilejního 20. ročníku festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Přednáška byla na téma, k čemu vlastně jsou epidemické modely. Přednášejícím byl pan doktor Martin Šmíd z Ústavu teorie, informace a automatizace Akademie věd České republiky. Pokud máte jakékoliv dotazy, které se týkají právě epidemických modelů, tak neváhejte zaslat je na e-mailovou adresu týdenvědy@týdenvědy.cz, protože teď máte jedinečnou příležitost dostat na vaše otázky odpověď. Já totiž na dálku zdravím pana doktora Šmída. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Slyšíme se, to jsem ráda. Tak děkujeme vám za vaši přednášku, děkujeme vám za úžasné vysvětlení. A já hned začnu svojí otázkou. Nebo já vím, že za normálních okolností se věnujete finančním modelům, teď ale tedy matematiku a modelování využíváte v boji proti koronavirové nákaze. Proč jste se tak rozhodl? Tak rozhodl, já to řeknu, jak to bylo v tom prvním lockdownu, když nás tedy zavřeli, tak najednou nastal úplný obrovský klid. A já jsem se mohl zavřít se svými modely teoretickými. A najednou to šlo krásně, jsem si říkal, teďka konečně ten článek dodělám. Ale samozřejmě jsem všechno sledoval. A najednou jsem viděl, jak tam všichni odhadují ten trend a říkal jsem si jako statistik, to děláš úplně špatně, to je, prosím tě, jako takhle ne, to je zavádějící. Tak jsem do toho začal jakoby mluvit na těch sociálních sítích. A na základě tohohle z toho mýho mluvení do toho mě oslovila skupina Anti-COVID-19. Ano, to je ta iniciativa, ano. Model. Iniciativa Model Anti-COVID-19, která teda dneska se víceméně přetransformovala do ústavu BISOP. A
A od té doby už dělám tohle, teda samozřejmě kromě té své obyčejné práce. Mm-hmm. Mě teď zajímá, když vydáváte dohromady ty epidemické modely, máte z nich nějaká data, kam ty modely směřují dál, ke komu jdou, kdo z nich případně dovodí nějaké důsledky? No, ty modely se primárně zveřejnějí. Tak, aby to, nebo ty výsledky se primárně zveřejnějí, aby každý viděl, co si o tom myslíme. A tím to vlastně jako do jisté míry končí, protože my jsme vědci a politici jsou politici. Pak je na to třeba nějaká reakce, tak potom třeba o tom diskutujeme, ale jak říkám, zveřejnit, my si o tom myslíme toto a vy si s tím naložte, jak uznáte za vhodné. A když nad tím nenaložíte, tak potom ještě budeme třeba se rozčilovat. Když se ohlednete za posledními měsíci a za těmi vašimi modely, které jste vypočítal, tak máte pocit, že jste se někde vyloženě trefil? No. To říct statistikovi, zeptat se na toto, statistika je ošemetné. Statistik se nikdy nestrefí. Mm-hmm. Ale jak jste viděli, aspoň do těch mezí nejistoty, které teda pro jistotu třeba asi jsou možná dost velké, tak jsme se strefili. Ta přednáška, která byla odvysílaná, tak byla natáčena 10. října. Vy jste tam říkal, že si myslíte, že ta opatření, která jsou to dosavadní, tak že nejsou dostatečná. Také jste zmínil, že jste zvědaví, nebo že se uvidí, jak to bude vypadat v listopadu. Tak teď už víme, jak to v listopadu vypadá. Co na to říkáte s měsíčním odstupem, téměř tedy s měsíčním odstupem, jak se vyvíjí situace? No, jako velký národ jsme čekali, ale ono to jako předtím vypadá asi hůř, že třeba nastane nějaká ta apokalypsa nebo něco takového, jak často třeba prorokuje profesor Pfleger, tak apokalypsa nenastala. Vláda udělala nějaké opatření, nějaká opatření, ten nárůst, teda nárůst nových případů se zastavil, ale to neznamená, že se nás zastavila epidemie, čili si myslíme, že ještě stále ta opatření nejsou dostatečná. Mm-hmm. Přišel dotaz od diváka, ten se ptá, kam se situace od doby prezentace posunula a jaký je budoucí výhled? Předpokládám, že asi máte nové epidemické modely, tak jestli můžete naznačit případně, jaký z nich vychází výhled. My máme pořád ty stejné modely, my tě vylepšujeme. A jenom bych chtěl teda upozornit, že jich máme víc. A proto si můžeme být do jistý míry jako jistější, pokud se shodnou. A my jsme teďka nedávno vydali takovou analýzu, že jsou, a to bylo před 14 dní už skoro, že jsou tehdy tři možnosti. Buď ta nejhorší, že opatření nejnovější vůbec nezaberou. A to by znamenalo prostě další nárůst případů. Potom takový střední scénář, že ta opatření zaberou tak jako nějakým způsobem napůl. A třetí scénář, že vláda získá odvahu a vyhlásí ten takzvaný lockdown, ale já jenom chci dopředu říct, že to jako zní hrozně, ale v podstatě to není nic jiného, než to, co je, plus, že se nesmí stýkat lidi, nějakou dobu se nesmí stýkat lidi z jednotlivých domácností. Nikde. Ani na návštěvě, ani v kině, ani v hospodě. A v práci jenom velice jako výjimečně, pokud to fakt jinak nejde. Tak tahle ta věc by podle nás pomohla, aby se to opatření, aby se ta situace dostala do nějakého takového stavu, kdy už by mohlo zase začít fungovat trasování a kdyby se to mohlo rozvolňovat někdy okolo Vánoc. Protože k tomuhle vláda odvahu nemá. Nebo ona vlastně vláda, jako minister říká, my vám věříme, že to jako budete hodně dodržovat to, co jsme nařídili, tak spíš nastává ten prostřední scénář. Který teda znamená, že počty klesat budou, ale že se na nějakou úroveň, kdy bude lze bezpečně rozvolňovat do Vánoc, prostě nedostanou.
Z těch vašich modelů lze se tam dočíst toho, kdy třeba se budeme si vrátit do škol, nebo kdy se budou děti moci vrátit do škol? No, já bych chtěl říct, že vrácení dětí do školy je politické rozhodnutí. Mm-hmm. Není to daný tím, jak ta epidemie funguje. Vždycky cokoliv povolíme, kdekoliv to je v úvozovkách, tak se říká rozvolníme, tak tam začnou nákazy růst a musíme se rozhodnout. Ale to je politické rozhodnutí, co první a co potom. A já si osobně myslím, a to je zcela mimo modely, nebo i s kolegy si myslíme, ale to je jako mimo modely, to je spíš a i dokonce i mimo ekonomii, to je spíš jako náš lidský názor, že ty školy by se měly držet co nejdýl a odevírat co nejdřív. Protože spoustu věcí jde nahradit, dokonce i to, když si něco v krámě nekoupím, tak si to můžu koupit, až ten krám odevřou. A to vzdělání se nenahradí. Bohužel se trošku obávám, že je to věc teda toho, co se otevře a co se neotevře, je samozřejmě věc různých zájmových skupin. A obávám se, že třeba ten prodej má za sebou silnější zájmové skupiny než rodiče dětí. Třeba jenom proto, že ty následky toho, že děti nejsou ve škole, se projeví později a nejsou tak lehce měřitelné, jako třeba pokles tržeb. Takže nevíme a závisí to na politicích a doufám, že co nejdřív. Můžete ještě připomenout, co z vašich modelů vyplývá, jak se nejúčinněji chránit? Zmínil jste tedy, nebo připomenul jste, že je to omezení těch osobních kontaktů. Co dalšího nejúčinnější je kombinovat víc věcí, protože tam se to omezení násobí. A když se násobí malá čísla, malé zlomky, tak z toho vznikne opravdu malý zlomek pravděpodobnosti, že se nakazím. Takže omezit kontakty na minimum. Pokud kontakty jsou, tak je mít bezpečně, třeba pod čirým nebem, nebo vevnitř s rouškama, na dálku, ale vykráse, nekřičet. Prostě víš, to je celkem jasný, to nemusí říkat ani vědci, co to víc přenáší. A doma samozřejmě takovýhle věci s rodinou moc dodržovat nelze, to bych jako nerad zažil, abychom tady chodili s rouškama, ale dokud je rodina zdravá, tak asi takhle, ale osobně si myslím, že by bylo fakt skvělý, kdybychom si dokázali říct teď konc, prostě to hol těch 4-5 týdnů vydržíme. Ale nemyslím si, že by to mělo být méně, protože je to mnohem rozdětější než v Izraeli. Čísla jsou veliký a musí taky nějakou dobu klesat. A potom už budeme moct žít normálně. Bohužel, nebo normálnic za určitých jako snesitelných opatření. Bohužel se obávám, že ta vláda celou tu dobu vlastně je v tomhle tom liknavá a vždycky jako dělá o kousek méně, než je třeba. Ta Česká republika podle metodologie Path to Zero z Ameriky už byla na takzvaný stay at home, že jo, což je teda jako něco jako lockdown, už v září. Tam je řečeno, jestli dost nemůžete trasovat, tak stay at home a na to stay at home, i kdyby se dobře trasovalo, už byla začátkem října. A to si pamatujete, že byly volby a že se říkalo prostě nic se prostě zavádět dalšího nebude, to vám neuděláme. A navíc si myslím, že to, co říkám, nakonec stejně uděláme, protože teďka to jako bude klesat, ale lidi jsou vyčerpaný, zdravotnictví je vyčerpaný, a pak to stejně uděláme, že ten lockdown zavedeme, podle mě. Rád bych se mýlil, jako samozřejmě to je furt, jako, aby tady zase někdo neříkal, že jsou tady věci proroci zkázy. To je prostě názor, když to bude líp, tím líp. Pojďme zpátky k vašim epidemickým modelům. Můžete připomenout, jaký je jejich hlavní přínos? No, já bych jenom jako řekl, na okraj toho, že oni to nejsou až tak naše epidemiologické modely. Ono je to víceméně dost standardní
technologie. Takže to není, že bychom my něco vymysleli a teďka to najednou všechno krásně prostě vysvětlilo, co předtím vysvětlováno nebylo. Takže ty modely, to je spíš taková rutina, než nějaká věda na hranici možností. A navíc je trošku smůla, protože my až na jednoho kolegu vlastně jsme s tím neměli zkušenosti, čili se učíme za pochodu. Mm-hmm. Takže jako samozřejmě bylo ideální, kdyby tady někdo tohle už uměl, tohle už dávno říkal předtím. Ne, jako nebylo, že jo. Přišel pan Řehák s Excelem na vládu a po druhý se bylo vymlouváno, že nepřišel. Jo? A tak dále. Jo? Mm-hmm. Ale abych se vrátil k otázce, no tak přínosem je ta diskuze. Prostě my dáváme čísla. Sice třeba jsme kritizovaní, včetně toho, že jsme nezkušený, že to nemáme v recenzovaných publikacích a podobně, ale ten argument na stole je a musí se nějak odpovědět. A já si myslím, že to je potřebný. Takže prostě víceméně přispíváme do diskuze. Mm-hmm. Existují nějaké informace, které by se vám třeba hodily pro zpřesnění těch modelů? No, spoustu informací samozřejmě by existovalo, ale my už jich máme, musím teda přiznat a ocenit třeba UZIS, že nám docela podrobný data dává. Aktuální věc, která by se nám jako velice hodila, by bylo, abychom věděli z těch dat, konkrétní dat karantény, kde se lidi skutečně nakazili, co uvádějí za místo nakažení. Ale zase někdo říká, že tyhle ty data jsou jako příliš nepřesná, takže uvidíme, jako, jestli nám něčemu budou. Mm-hmm. Jiná věc je, že my jsme pár jako matematiků, my nejsme ústav prostě státní se 100 milionovým rozpočtem. Čili pak ještě samozřejmě otázka, jestli bychom nějaký jako velice datově náročný model vůbec dokázali zpracovat. Jo? Takže určitě by se hodili některé data, ale myslím, že to je na dobré cestě. Když se ještě podíváme také třeba na mediální stránku právě těch epidemiologických modelů, nemyslíte si, že třeba by víc fungovalo, kdyby se místo toho ukazování umrtnosti a přibývání nákazy těch modelů, které toto reflektují, ukazovalo třeba, jak jsou efektivní opatření, která se zavádějí, jak jsou efektivní ty samozřejmě prostředky ke snižování nákazy? No samozřejmě. Jako já myslím, že to děláme. Teďka v pátek bude konference, která se jmenuje, zapomněl jsem to, online konference COVID v modelech. Doufám, že to najdete, pořádá náš ústav UTIA a večer. A tam se potom do jistý míry bude mluvit, nebo určitě v ní přednášce tam budu ukazovat graf, který ukazuje, jak po kterých opatřeních to R-ko pokleslo. A hlavně jako teďka v té druhé vlně to funguje docela jako stroj, prostě opatření, pokles. Mm-hmm. Jiná věc je, že ten pokles by měl být ještě jako větší. A teďka jestli teda můžu odhadnout zhruba, jsme na tom R-ku žádná celá 8, žádná celá 9, ale to je pomalej pokles. To si je jako, každý asi může spočítat v Excelu, ale aby to kleslo značně, tak by to chtěl žádná celá 5, žádná celá 6, jako v tom březnu. Jenomže v březnu to bylo trošku jinak, že tam se lidi opravdu báli a už skutečně to dodržovali možná, že až moc. A teďka je fakt otázka, jako nechci nikoho podezřívat, uvidíme, jak to bude. Ale samozřejmě už když se podíváte, kolik lidí je třeba na ulicích, na nádražích a podobně, to není jako. A jako chci ještě říct, že já se obávám, že není moc jako žádná další cesta, jako žádná jiná cesta, protože mluví se o plošném testování, to jsme taky zkusili jako nasimulovat a zjistili jsme, že pokud, nebo teda zjistili jsme, prostě předpoklad, ty modely nám dávají, že pokud by byly dva víkendy plošného testování, dvakrát za sebou, že by to snížilo ten počet nakažených o půlku.
A teďka si vemte, co to je, jako obrovská akce, dvakrát, dva víkendy lidi budou muset do dlouhých front a na Vánoce teda hold nebudou třeba 4 000 a 2 000. Jako je to dobrý, ale při těch číslech, jako jsou v říjnu, bychom vlastně byli za měsíc klidně zase zpátky. Čili jako není tady žádná, jak se říká, magic bullet, něco, co prostě to konečně už jednou vyřeší a už bude dobře. Dorazil další dotaz od našich diváků. Jak vlastně přesně statistik či matematik pozná, že tady vůbec nějaká epidemie je? Vezmu-li tedy v potaz to, že čím dřívější zásah, tím lépe. A zároveň testy trvají nějakou dobu. První nakažení mohou dorazit do více různých nemocnic a je jich málo. Jejich příznaky připomínají nějakou relativně banální chorobu. No, tady se dost liší situace na jaře a situace teď. Tak na jaře, jako tento dotaz je velice případný na jaře. Nebo by byl velice případný na jaře. Ale na jaře, jak známo, prostě ti, kteří přišli, měli přijít, přišli. Takže vláda zareagovala velice rychle i vlastně na ty první náznaky. Teďko si myslím, že je jasný, co je covid. Testy se vyhodnocují v řádu dnů. Takže teďka ten problém s tím zpožděním jako není. Asi těch nakažených bude o dost víc, než jsou teďka hlášený čísla, protože je velká ta pozitivita, velký podíl pozitivních testovaných. Čili se dá předpokládat, že třeba se netestují ty, který by třeba byly vytrasovaný a našlo by se to u nich, ale pořád máme teda spodní odhad. Takže prostě statistik si hod musí být přiměřeně nejistý, ale to, co teďka je za čísla, tak je prostě spodní odhad toho, co je ve skutečnosti, bych řekl. Pane doktore, já jsem zmínila na začátku, že vy se za normálních okolností věnujete finančním modelům, tak když i teď v této době neřešíte zrovna covid, tak co vás zaměstnává? Na čem pracujete? No, tak. Jestli se to dá prozradit, samozřejmě. Dá se to prozradit, ale vzhledem k takovýhle důležitý věci to vypadá jako hraní si, taky mi to jako vyčetli v reakci na grant, ale v podstatě to je jako simulace toho, jak to dopadne na finančním trhu, když se setká několik různých strategií. A protože existuje, jako lidově řečeno, existuje strašná spousta lidí, kteří si myslí, že vědí, jak ty trhy chodí, třeba do toho dají nemalý peníze a jsou přesvědčený, prostě kreslili si grafy. A teďka ta myšlenka zatím je, no a co když já vím, že ten člověk si tohoto myslí, můžu ho jako druhý jako obehrát, můžu to využít, že on si tohle to myslí, protože ceny nejsou nic jiného než výslednice nabídky a poptávky. To je moje druhá půlka práce, ale musím říct, že teďka teda zrovna říkám, že už bych skutečně zase měl pohnout s ní, protože ten covid žere hrozně času. Já vám moc děkuji za vaše odpovědi, pane doktore. Děkuji i za váš čas, který jste nám věnoval, který se věnoval divákům festivalu a přeji vám hodně zdraví a ať vás práce baví. No tak děkuji. Tak. Já vám taky přeji, ať vám festival funguje. Práce baví, je to trošku paradox v mém případě, protože no, práce... Hned jsem si to uvědomila, když jsem to řekla. No, ta práce je jako na jednu stranu užitečná, lepší by bylo, kdyby se tahle práce nedělala. A tak oni někdy prostě lidi nám taky vyčítají, jo, to prostě vy tady prostě děláte předpovědi, abyste byli důležitý. Já vám říkám, a už jsem to někde psal, že když to teďka přestane, tak budu super šťastný a vemu to jako velkou životní zkušenost. A je vždycky spoustu dalších věcí, které jsou užitečné. Ale jinak, to víte, prostě matematika práce, matematika baví, no. To jako epidemie. Tak ať už brzy řešíte zase jenom finanční modely, pane doktore. Děkuji. Na viděnou. Na shledanou.
Milí diváci, já budu se loučit už i s vámi. Jsme na samotném závěru jubilejního 20. ročníku festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. A mám tady pár slov, které bych vám ráda řekla. Tento ročník, tento tedy 20. jubilejní ročník festivalu, jsme věnovali památce nedávno zesnulého profesora Rudolfa Zahradníka, prvního předsedy Akademie věd České republiky po rozdělení Československa. I letos jsme vám nabídli pestrý program s aktuálními vědeckými poznatky z pracovišť Akademie věd a našich vědeckých partnerů. A představili jsme vám, jak pracoviště Akademie věd svým výzkumem přispívají v boji proti COVID-19 a svým programem si připomněli i 130 let od založení předchůdkyně dnešní Akademie věd. Vzhledem k epidemické situaci letošní ročník festivalu proběhl vůbec poprvé v online formě. Kromě online přednášek z národní, které jsme vám přednášeli každý den živě, jste se mohli setkat i s online diskuzemi, či dokonce s exkurzemi. Řadu z nich si i po skončení Týdne vědy a techniky můžete nadále pustit na našem festivalovém YouTube kanálu. Pokud máte ještě dotazy na naše přednášející či další festivalový program, tak nám jej zašlete na e-mailovou adresu týdenvědy@týdenvědy.cz a my vám na ně rádi odpovíme i po skončení tohoto festivalu. Pevně věříme, že se v příštím roce opět setkáme, že se sejdeme na našich pracovištích osobně. Přesto si i na základě té letošní zkušenosti s online formátem odnášíme spoustu nových nápadů do příštích ročníků. Jménem organizačního týmu Týdne vědy a techniky bych také velmi ráda poděkovala všem, kteří se na programu podíleli, především přednášejícím, kolegyním a kolegům na pracovištích Akademie věd, spolupracujícím institucím a v neposlední řadě také našim partnerům. Ti všichni vdechli letošnímu festivalu život. Dámy a pánové, dovolte, abych vám jménem svým jménem Akademie věd poděkovala za váš zájem o českou vědu, který nás i v této nevšední době velmi těší, a popřála vám i vašim blízkým pevné zdraví a české vědě hodně nastávajících úspěchů. Tak loučím se s vámi z tohoto festivalového studia a budu se těšit na viděnou, na shledanou, na osobní setkání, třeba také při 21. ročníku festivalu Týdne vědy a techniky Akademie věd České republiky. Tak na viděnou.